Dobrej parťák v kopcí na trati, dám předu červenou, ať touhle tratí nikdy víc už zpátky nejedou. Já slíbit jsem jí neměl, ten barák jako chrám, na místo zlata v rukou díry od nábojů mám. Tak vrátit se k mý Michel, já každý večír chtěl, který anděl pán uví, nad ní tolik nocí měl. Jak herka prastará, nevím, kdo ti teď, Michel, se o chrám postará. Až kola za průsmykem se rychle roztočí, pak noční světla friska mi padnou do očí. Opak vezmi kočár, Michel, a práskni do koní. Ten vandrák, co se navrací, tě stěží dohoní. To zpoždění ještě doženem. Teď sem hoku, pojď. Něco ti povím. Ty víš, co je bludná loď. Takový korát. Prý jejich moc, co bez posádky bloudí, a když je noc, tak straší námořní. Ti víc než bouře se bojí toho zvláštního kouře, co ohlašuje bludnou loď, a mají strach, když ji vidí houpat se na vlnách. Jenom se nesměj, je to tak, jenomže já hopu, já znám bludný vlak. Podívej, je to tvoje první cesta, tak měl bys znát příběh rychlíku 3050. Nočního vlaku, který jednou ze stanice vyjel ven, a prvním hradlem řádně ohlášen, nedojel už do žádné stanice. A od té doby nejvíce bývá vidět na tratích, jako je tato. A za nocí jako tahle. A kde jenom jedny koleje v té chvíli jsou, tam vlaky dva se nesnesou. Koukni do zrcátka, jak jsi splednul. To znamená, že už se bojíš. Svítí červená, máme čas, já to dopovím. Protože ještě o tom vím, že tenhle bludný vlak nikdo neřídí. Nemá strojvůdce, jezdí bez lidí. Představ si, že semafory nevadí mu vůbec. Sám správnou výhybku si nahodí. A jezdí si, kudy chce, ten 3050. A zmizí dřív, než stačíš poplach udělat. A teď ti řeknu něco nakonec. Ještě taková divná věc tu je. Totiž, když nějaký vlak snad se srazí s tím rychlíkem 3050, tak ten bludný vlak tam pak nenajdou. A jen trosky vagonu druhého vlaku jsou rozházeny u tratě a svědků pár vždycky popíše nejdřív hrozný žár a potom zvláštní zář kolem vlaku a za okénky žádná tvář. Prosím tě, tak už se netřes, přece nebudeš se bát. Víš, celý ten rychlík 3050 je jenom vtip, který vyprávíme nejdříve každému cucákovi, co je u nás poprvé a myslí si, že už všechno zná. To nám to uteklo, svítí zelená, tak jedem a už se netvař vztekle tak. Podívej, proti nám jede vlak, už ho zdravím, teď zastaví. Ne, jede rychleji, pro boha, po naší koleji. Nesměj se, tohle není vtip, máš zdravý oči, vidíš líp než já. Okna vagonu září do noci, horko najednou, pojď mi pomoci. Podívej, to není možný snad, má na mašině číslo 3050.
proud řeky ví, kdy kámen pohladí, ví, kdy ho zastaví hráz, ví, voda ví,